vím, co chlapi chtějí. A co chtějí? Chtějí holku, co se chová jako kluk. Chtějí chránit, ale ona se vždycky ze všeho musí vylízat sama. A taky musí mít orgasmus jako lokomotiva. Jak to vypadá? Ale elegantní. Ahoj. Čau. Jak se vede? OK. Chybím často? Na netu. Poprvé. Takže panic, vítej do klubu. Jak se jmenuješ? Larry. A ty? Anna. Těší mě. Miluji New York. Než po ulici, proti tobě dva černoši, držej se za ruce, mají takový manchesterový hacafráčky, na krku každej půlmetrovou píšťalku, občas jeden zapíská, otevře se v okno, skáče sebevrach, nikoho to nepřekvapuje. Pak přiletíš sem na Heathrow a první, co na letišti uvidíš, je ten koberec. Kurva, co to je za barvu, ten koberec? To musel někdo dát pro to, aby každý, kdo přiletí, si mohl myslet, že opravdu nejsme normální země. Ježíš, já smrdím. Miluju tě, Vrace. Larry, já bych potřebovala, abys to prosil. Nemám pero. Přiš, jak máme. Dělej! To je jediný, co ti tady jde!